Je tu opět Lečo a dneska vás vítám u nového videa ze hry Beach Budgie Racing. Určitě ji znáte. A postupně v každém díle si ukážeme všechny postavy a auta. Budeme závodit v Quick Race a dáme si 250 HP. A všechny tratě, v každém díle jinou trať. Dneska si dáme Krabkov a vyzkoušíme si auto Beach Budgie a do něho posadíme MC Skellyho. Jdeme na to. To je takové video. Tak, ale jedem. Go! Jeď! Jo, máme dynamit. Sakra. To se nepovedlo. Nevadí. Každá svoje postava má speciální power up, což je tady to kolečko. Třeba MC Skelly má Ghost, že může projíždět ostatníma a nenaráží do nich. Mám družinu. Do prčic, někdo na nás dal led. Ne, to jsou smradí, to jsou vypěté. To byl myslím ten první, kdo na nás střelil. Ten Ford. Do prčic. Pojď. Jo, máme gravitaci měsíce. Do prčic, někdo na nás dal obrovský gumy. To nenávidím tady v té. Ne, prosím. Jsem ráda, pojď sem. Tohle je moje výhra, ne tvoje. Do prčic, to bylo naše. Já jsem mohl... Ne, sakra. Tak jsme čtvrtí, no. Tak, to bylo nakonec. A dáme si Shark Harbor. Zase MC Skelly. Pojď, jeď. WTF. Tady ten přede mnou jel na něm. To bylo epický. Jak se tam udržel. Pojď, ty půjdeš dolů, chlapi. No štít, jo, mě dejte štít. To je nejlepší, že? Ghost Ride. Jo, zase gravitace měsíce. Na těchto mapách jsou i zkratky. Takže si to můžete zkrátit. Já znám teda všechny. Na každé mapě znám všechny. Tady jsou dvě, myslím. Tady je jedna, jak byl ten žralok. A potom je tady ještě druhá a ta bude za díl. Do prčic. Smrade, nějaký sklo. Tady ten, pojď sem. Jo, turbo, dobrý. Ne, to není dobrý. Ne, my jsme prošli tu zkratku. Haha, na mě nedáš tornádo, mám štít.
Dám si asi jinou trať. Dino džungle. Pojď. Zase štítně dá, tak jo. O, Getrek, já jsem na něm jel. Tady je zkratka. Můžete skákat po želvách. Oh. Jubi. Jubi, to byl power up a já jsem ho nevzal. Do prčic. Kdo to dal? Sakra. Nemá poldu. Tady je taky taková zkratka, ale ta je delší než ta normální cesta, ta hlavní. Jo, mám blesk. Haha, máš to. Špatně. To je blbec, jsem vzal to. Jo, jsme první. Platí. Continue. Teď to jsou všechny tratě. Dneska si všechny nestihneme. Tak dáme Fiesta Village. Do prči, vypadně to. Turbo. Tady pojedeme s krátkou. Takovým kanálem jedem. Jo, dal jsem jim kouli. Teďka budou pomalý. Protože já jsem chtěl rozbít tu žinu. No. Ne! Když potřebuji si to ne. Jsme první. Teďka Tiki Temple.
Je, to je těžké. Štít, no, yes. Tady je taky zkrátka tahle. Wow. Když abyste jeli do pusy, tak jedete tady na té ruce. Dvakrát hydro, tak to je dobré. Výborně mám štít. Že by to nic neudělalo, dokud... No, dělá, protože mě to vypršelo. Tak rezi, to je normální. No. No, to už jsou zase... Pátý. Tak protože mě tam zabil tím drakem blbým, nebo co to bylo. Já si myslím, že už mohl ještě tu jednu. Dapat to neměl. Paní. Můžeme vyšlit. Výborně, takže jsme první zás. Continue. Tak další už nestihnem, tak zase příště. Já vám akorát budu ukázat ještě takové postavy. Ze tohohle budeme hrát příště. Benny. Tak Benny, Elzipo, Leilani, Big Bro, Roxy Roller, Ares, MC Skelly a Disco Jimmy. Takže tak. Takže čau, já se s váma loučím a zase u dalšího videa.